Nyní si ukážeme, jakým způsobem vytvoříme tečnu ke kružnici v nějakém konkrétním bodě. Já použiju vzoreček a v příštím videu si ho odvodíme, aby jsme věděli, jak se na ten vzoreček přišlo a proč vypadá tak, jak vypadá. Ale pro ty, co chcete jenom umět vypočítat tu tečnu a nezajímá, nezajímá vás, jak to všechno funguje, tak si je to samozřejmě škoda, ale abyste se tím nemuseli zdržovat, tak proto tohle video a odvození až v tom příštím. Teďka proč zrovna? Určujeme tečnu ke kružnici. Proč neurčujeme třeba tu vnější přímku nebo tu sečnu? Tak kdybychom určovali tu vnější přímku, tak tam není moc co určovat, tak. Přímka nemá být s kružnicí žádné společné body, takže to není pro nás žádná zajímavá úloha. Prostě bychom měli přímku a kružnici. No, Kdybychom měli určit nějakou sečnu, tak bychom potřebovali dostat dva nějaké společné body. Takže ta úloha by byla, že z těch dvou společných bodů mám určit přímku, což znovu není vůbec zajímavé. To byly ty úplně základní úlohy, když jsme určovali tu přímku v rovině, jak určit přímku ze dvou různých bodů, takže znovu to pro nás není vůbec zajímavá úloha. Když to určit, tu tečnu v jednom konkrétním bodě je celkem zajímavé, protože já budu mít nějakou kružnici. Nějaký jeden bod a jediné, co já vím, je, že to má být tečna. Tedy jediné, co vím, že tu přímku musím určitou rovnicí tak, aby měla pouze jeden společný bod, takže potřebuju zjistit nějaký přesný náklon. Tak proto je to pro nás trošku zajímavější úloha oproti těm dalším vztahům, tedy oproti té vnější přímce a sečně. Tak proto se tím budeme zabývat. A teďka jak to zjistíme? Já dám vzoreček, takže představte si, že máte tu rovnici kružnice v tom středovém tvaru. Tedy x minus m to celé na druhou, y minus n to celé na druhou rovná se r na druhou. No a teďka, pokud chcete tu tečnu v nějakém bodě x o souřadnicích x0 a y0, tedy tohle jsou ty body, nebo ty souřadnice toho bodu, kde chceme tu tečnu, tak jenom uděláte toto. Vezmete, rozepít, rozepíšete si to na součin, tedy x minus m krát x minus m, Protože vím, že tohle znamená x minus m na druhou. Jenom to dvakrát mezi sebou vynásobí. To stejné uděláte s tím y, tedy y minus n krát y minus n se rovná r na druhou. No ale zde místo jednoho x dosadíte tu jednu souřadnici a místo jednoho y dosadíte tu y souřadnici. Ten druhý x a druhý y ponecháte, tak abychom tam měli ty proměnné. Ale za jedno x dosadíte a za jednoho y dosadíte. A tohle, když pak roznásobíte a převedete na jednu stranu, bude obecná rovnice té tečny. Takže třeba z mého pohledu je to celkem alchymie, proč to funguje, takže já bych byl zvědavý, jak to funguje a kouknu se na to příští video, to není samozřejmě žádná reklama, takhle to vypadá, že to znovu spadlo z nebe, což já třeba nemám rád, ale tohle je to jediné, co musíte vědět, když tu tečnu chcete zjistit. Tohle je ten jediný vzoreček, který vás zajímá, s tím, že x0 a y0 je právě ten bod dotyku. Tak si pojďme ukázat, jak to vypadá v tom konkrétním příkladu. Ještě jenom jedna poznámka, kdybych měl samozřejmě jenom tuhle rovnici kružnice, tedy že ten střed by byl v počátku, tak pak je to o to jednodušší, že bych měl jak kdyby x 0 krát x plus y0 krát y rovná se r na druhou, takže to je ten úplně triviální tvar, ale nám stačí tenhle obecný, tohle je jenom speciální případ tohohle obecného, kde to m a n je 0, takže na tom není extra nic zajímavého, jen to vypadá jednoduše a je to snažší, ale my jsme na sebe tvrdší, že půjdeme rovnou na ten obecný tvar. No, a teďka, abych to tady mohl zvládnout a tu tečnu spočítat, potřebuju znát ten středový tvar té kružnice, tedy potřebuju středovou rovnici té kružnice. Takže tohle je rovnice té kružnice, teď já potřebuju tu středovou. Tak jak to udělám? Tak stejně jako v těch předchozích videích. Já rozložím na čtverec, takže napíšu x, a teďka polovinu z toho násobku x, tedy zde je 4x, z toho polovina je 2, protože 4 děleno dvěma je 2 to dám na druhou a odečtu tohle číslo na druhou, což už je teďka, už to můžu spočítat jako čtyřka, tedy minus čtyři, plus a zase y a teďka polovina z tohohle čísla, tedy polovina z minus dvou, pozor, nezapomíná to znamenko, polovina z minus dvou je minus jedna, to celé na druhou, odečtu druhou mocninu jedničky, tedy odečtu pouze jedničku a minus osm rovná se nule. Takže dostávám x plus dva na druhou plus y minus jedna na druhou rovná se, a to je minus 12, minus 1 je minus 13, dám na druhou, je to 13. Takže vidíme, že skutečně se jedná o rovnici kružnice. Tohle je střed v bodě minus 2 a 1, poloměr je odmocnina z 13, pozor, ne 13, to si lidi často pletou, ten poloměr je pouze odmocnina, takže odmocnina z těch 13, takže se jedná o rovnici kružnice. Mohli byste si ověřit, že když sem dosadím, tedy když vezmu tenhle bod a dosadím to sem, tak já skutečně to, co chci říct, je, že ten bod leží na té kružnici, což by mělo dávat smysl. Já chci tečnu v nějakém konkrétním bodě, tak očekávám, že to bude skutečně ten bod dotyku. A můžete si zkusit, že když dosadíte tohle do této rovnice, bude platná, nebo tady je to krásně vidět, když dosadím x, tak mám 3, na druhou je 9, když dosadím trojku sem, tak mám 3 minus 1, což je 2, na druhou je 4, 9 plus 4 je 13. Takže je to skutečně bod té kružnice. No a když máme ten středový tvar, tak to, co my uděláme, je, že si to jenom rozepíšeme, a rozepíšeme si to na to roznásobení, s tím, že za x, za 1x dosadíme. Takže já už rovnou dosadím, tedy budu mít 1 plus 2, to celé, nad, pardon, 1 plus 2, jenom takto, krát x plus 2, tedy jako bych, bych si to rozepsal na dva součiny, ale za to x jsem dosadil jedničku, plus, a teďka za y zase dosadím, tedy 3 minus 1. Krát y minus 1. Takže zase jsem si to rozepsal jako y minus 1 krát y minus 1, tak jako tady. Jenom jsem za to y dosadil tu trojku, tu y souřadnici, a to se rovná 13. Takže tady mám 3 krát x plus 2, protože 1 plus 2 je 3. Plus 3 minus 1 je 2 krát y minus 1 se rovná 13. Takže vidím, že to jde na tu obecnou rovnici. Tady mám. 3x plus 6 plus 2y minus 2 rovná se 13. Takže když to všechno převedu na jednu stranu, tak mám 3x plus 2y, 6 minus 2 je 4, a 4 minus 13 je minus 9. Takže tohle je rovnice té tečny. Tohle je rovnice tečny která má bod dotyku v tomhle konkrétním bodě a je to tečna k této kružnici. Takhle jednoduše to najdeme, takhle jednoduše zjistíme ten správný výsledek. Znovu bychom si mohli ověřit, že skutečně, když byste to vyřešili jako soustavu, tuhle rovnici a tuhle rovnici, tak byste zjistili, že bude pouze jeden společný bod a to bude právě tento bod. Ale lehce dosazením se také můžeme přesvědčit, že když dosadím sem za x troj... jedničku a za y trojku, tak mám 3 plus 6, což je... 12 minus 9 rovná se 0. Takže v tomhle případě vidím, že tu rovnici té kružnice skutečně splňuji tedy. 3 plus 6 je 9, minus 9 je 0, to je to, co jsem chtěl říct. Takže když dosadím tohle za x a tohle za y sem, tak je to skutečně platná rovnice, což znamená, že ten bod leží jednak na této přímce a jednak leží i na té kružnici, kterou mám zapsanou zde. Takže takhle to najdu, jenom tohle musíte vědět, jak to rozepíšete, ale já si myslím, že tohle je snadné na zapamatování. Když si budete pamatovat tu středovou rovnici té kružnice, tak si to pak jen roznásobíte a dosadíte jednou za x, jednou za y, to druhé x a y ponecháte a pak už to jenom roznásobíte a upravíte. Já si myslím, že to není vůbec nic těžkého. No a jak vznikla přesně tahle rovnice pro, ten náš, pro tu naši rovnici té tečny, to si ukážeme v tom příštím videu jako odvození.